Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa na tomto kanále. Dnes to máme z hry Need Buses and Drums. Dneska to bude s tím legendárním trolejbusem 15R na lince 22 na Dovorec Glovny. Rád bych řekl, že toto video natáčím teďko, to je na třetí pokus. Jeden pokus skončil tragédií tím, že jsem absolutně nedal psychicky, ten trolejbus mi pořád vytrolejoval, ty kadla pořád ne, ani na to nemyslí. No prostě tohle z toho mi pořád vypadalo z těch trolejí tak. Następny przystanek Basztowa. A taky, že to má strašně velký odpich, takže bylo druhým problémem, proč byl taky můj rage quit. Tím, že ten trolejbus pořád vytrolejoval a taky, že jsem si nevšímal výhybek na trolejích, takže jsme na Baštově. Basztowa. Musím taky pomaličku, jinak ten bus vyjede z těch drátů, což nechci. Tak otevřu dveře. Zase je zavřu. Koukám, že se Tak, zavřeme zbytek dveří, vidíte, to jsou s tím technické problémy. Je tam blinker, tak. A blinker doprava. Tady doprava pojedem. Jinak tohle je na přání mého kamaráda, který má rád tady právě tyto 15érky a 14érky. Já jsem si vybral 15 na natáčení, za 14 by mohlo být někdy jindy video. Takže my můžeme jet. Že tady mám. Doufám, že tady mám pomalu. Pomaličku. Następny przystanek Lwowska. Zdržet Dzień jí dobry, 40. gotówna kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet. To nestíhám. Jako kdybych se rozjel, tak to stihnu, že ta 15 je jako hodně rychlá. To tady bude se očividně neřeší. To co má to? Má Ikarus. To je blbec. Co děláš? Pitomec. Vidíš, že já mám 15. Ale starý Gčkovej man. Zpomalím. Tady se taky dost často vytrolejuje. Dobrý, všechno podle plánu. A vyhybka. Lwowska. Nesmím na to zapomenout, hele. Ukaž mi, jak jsou nasměrovaný. Teď by mělo být dobře. Červenou. Budeme mít +1. Zdrovny 3, 12. Nic, to stojí dvakrát. A já jdu do zatáčky. Następny przystanek Prosím. Yes. Jedem. Mrożka. Tak. Jo, Včkem, jsou A dveře.
Dobrý, si budu pamatovat. Tak co, jak jsou tady postavený šachovnice? Dobrý, můžeme jít. Następny przystanek Warszawska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M1. Tak to je další dílo. No nic. I takový jsou řidiči, ale tam je tramvaj. Warszawska. Takže Včkem otevřu všechny dveře. Tak. A zavřem. Teď je to dobře nasměrovaný. Następny przystanek Jest! Main Railway Station. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet. Kamo. Co to je za hlášení? Máme další trolejbus. 15-metrový Urbino, který je technický. Ten zvuk je mega dobrý toho rozjezdu. Tak jo. Takový rejčky tu toho nemám, jako u těch předchozích. Tam to bylo velký špatný, na rovinu řeknu. Co mu omluvím? Tak! Se mírně nepovedlo, to se hodně nepovedlo. Co je tady to další tramvaj? Yes. Ale budu mít 2 minuty, ale to mě nezajímá. Já chci dojet v klidu. Dworzec Główny, Main Railway Station. Tak jo, jedeme na naši poslední zastávku. Następny przystanek Dworzec Główny, Main Railway Station. Przystanek końcowy. Ten bude se hodně dobrý, tady to. Dworzec Główny, Main Railway Station. Linia numer 4. Kierunek Trynicka. Tak, jsme na naší poslední zastávce. Čekej. No. Tak.
Já nevím, jak se ta 15 vypořádá s tímhle. Main Railway Station. Przystanek końcowy. Tak jo lidi, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase čau.